druhém a třetím místě. Na Nezbytovou Sáblíková ztrácí 12,5 vteřiny, na Lenstravou pouze 3,5 vteřiny. To by mělo být v jejich silách sjet. Teď už se můžeme soustředit na první jízdu a v ní se představí obě dvě Japonky, které se dostaly do toho posledního závodu na 5000 metrů. Masako Hozumiová a Eriko Ishinová. Dvě závodnice z Japonska, země, která má nejvyšší počet umělých ledových drah, celkem 20 uměle chlazených oválů je v této zemi, dvě v hale, 18 otevřených. No a to je samozřejmě velmi dobrý předpoklad pro silnou členskou základnu. Tady startovaly tři Japonky na mistrovství světa, dvě z nich se dostaly do posledního závodu na 5000 metrů. Eriko Ishinová je poslední, 12. po těch třech disciplínách. Masako Hozumiová byla až 15., ale vzhledem k tomu, že zajela velmi dobře závod na 3000 metrů, tam zajela pátý nejrychlejší čas, tak dostala tu takzvanou divokou kartu a takzvaně vystrnadila ze závodu, toho posledního závodu Rusku, Jekaterinu Lobyševovou. To znamená, že díky tomu startu se nakonec usídlí v té elitní dvanáctce. Zatím ale to pro ní nebude nejlepší umístění. V roce 2009 skončila čtvrtá, byla její životní sezóna. Tehdy byla i na třetí na mistrovství světa v soutěži týmu. V loňském roce byla členkou stříbrného týmu, který na olympijských hrách ve Vancouveru prohrál až ve finálovém závodě s Německem. Obě dvě závodnice, které teď krouží oválu a budou kroužit celkem 12,5 kola, tak se zatím ještě nikdy nedokázali dostat pod 7 minut, by mají zhruba stejný nejlepší osobní výkon. Hozumiová 3 vteřiny a 650 setin nad 7 minut, Ishinová 3 vteřiny a 34 setiny vteřiny. Ishinová v roce 2004 už byla na šampionátové víceboji pátá. Nyní startuje už po 8. v 25 letech, je to poměrně úctyhodný výkon. Začínala jako hodně mladá. Sebou 1800 metrů. Zatím obě dvě bruslí v celkem bok po boku. Dá se očekávat vyrovnaný výkon. Pět kilometrů se v sezóně zase tak často nejezdí. V letošním roce v podstatě pouze na jednom světovém poháru. Potom na mistrovství Evropy více boji nebo těch kontinentálních kvalifikacích a pak samozřejmě na národních mistrovstvích. Na asijské kvalifikaci v čínském Harbinu Hozumiová Ishinovou porazila o necelé 0,2 na asijských hrách v kazašské Astaně. Vyhrála Hozumiová velmi výrazně o 7 vteřin. No a když se podívám ještě na japonské mistrovství, tak tam vyhrála Hozumiová před Ishinovou o vteřinu a půl. Takže třikrát už se to utkali, třikrát vyhrála Hozumiová. Uvidíme, jestli tak tomu bude i dnes.
3000 metrů už je za oběma závodnicemi. Hozumiová v tuhletu chvíli má zhruba vteřinu a půl náskok. Ještě 4 kola. Hozumiová už začíná své soupeřce více ujíždět. Hozumiová je držitelkou 7. nejlepšího času v této sezóně. To bylo právě těch 7.09 na asijských hrách v kazašské Astaně minulý týden. Samozřejmě pětka hodně bolí, to je jako vlastně běžet maraton a vlastně pro Hozumijovou a Ishinovou to je další závod vlastně během týdne. To je asi dost náročné. Samozřejmě 5 kilometrů je hlavně o taktice a rozvržení sil. Tam dá se říct, že nejvíc začne nejdříve odcházet levá noha, která drží celou tu odstředivou sílu, hlavně v těch zatáčkách. Pak začne bolet druhá noha, pak začne člověk tuhnout celý. Už se to odráží a přitom se snaží pořád jít dál. Je to velmi bolestivé a málo kdo se s tou 5-kilometrovou tratí dokáže vyrovnat. Jste možná viděli, že Hozumijová tam měla trošku problém při výjezdu ze zatáčky. Určitě tam jednou přejela tu čáru, ale jak jsme včera říkali, jednou se to ještě toleruje i podle těch nových pravidel. Ano, nová pravidla zakazují přijíždět čáru. Jednou se to toleruje, toleruje se to na 500-metrové trati a na 1000-metrové trati pod podmínkou, že závodník musí okamžitě se vrátit do své dráhy. Při dalším kroku je automaticky diskvalifikován. Můžeme vidět, že těm japonským závodnicím ta dráha poměrně stačí, když má 4 metry šířku. Bohužel třeba Martině Sáblíkové, která využívá mnohem delší a kratší krok než Japonky. Je to velice komplikované, ta její jízda se do té dráhy vejít a musí si dávat hodně pozor, aby tu čáru tam neatakovala. Teď ale pozor, Masako Hozumijová je v cíli a do Brusla ve velmi dobrém čase 6.56.35. Ishinová zhruba o 4 vteřiny zpátky, 7.00.84, takže hned v první jízdě jsme viděli velmi výrazné překonání osobního rekordu. Masako Hozumijová vylepšila svůj nejlepší čas z Hamaru zpřed 2 let, zhruba o 7 vteřin. Její soupeřka Eriko Ishinová se také zlepšila.